Popelnice, Nalíčka, Naloko. Uvidíme, jestli holky budou dokončovat. Bohužel jejich hlavní trenér cel na proudy. Poprosil bych potom tady s metlama, abychom to odmetli, chlapi. A že nebudou bojovat, tak jak jsem říkal, dokončí určitě požární útok. A myslím, že to zaslouží obrovský poklet, že mi bojovali. Bohužel nebyl tam zapojené, večko na strojí. Vidí tady...